Ke konci roku 2013 bylo v České republice téměř 500 bioplynových stanic. Vyprodukovaný bioplyn se spaluje v kogeneračních jednotkách převážně s pístovými motory, které přemění na elektřinu pouze 30 až 40 % energie obsažené v bioplynu. Zbytek pak připadá na teplo. V zemědělských areálech, ale i jinde, kde biomasa vzniká, lze často zužitkovat jen malou část vznikajícího tepla, což výrazně zhoršuje ekonomickou efektivitu využití bioplynové stanice. Teplo, které nelze využít pro její vlastní provoz, se zčásti využívá k dosoušení obilnin či dřeva nebo k sezónnímu vyhřívání budov či stájí. Z velké části se však vypouští do ovzduší a ztráty jsou obrovské. Se zajímavým projektem přichází společnost Agrico Třeboň, na českém trhu globální hráč v oblasti stájových a skladovacích technologií, která pružně reaguje na požadavky zemědělské praxe. Vzhledem k tomu, že působí v nejznámější české rybářské oblasti, začala se v posledních několika letech intenzivně věnovat i rybářství. Společnost Agrico přichází s novým perspektivním programem pro využití odpadního nebo chcete-li zbytkového tepla z bioplynových stanic. Využití spočívá v ohřívání užitkové vody pro chov sladkovodních ryb. Přitom jsme využili více než 20leté praktické poznatky získané u technologií pro chov hospodářských zvířat, stejně jako dlouhodobé zkušenosti s širokým plastovým programem. Nová technologie je založena na minimální spotřebě vody, kterou je třeba do systému čerpat, a odpadním teple z obnovitelných zdrojů energie, jež vodu ohřívá na požadovanou teplotu pro intenzivní chov atraktivních druhů ryb. Náš vzorový modul k odchovu ryb v recirkulačním systému tvoří 20 menších a 8 velkých nádrží o celkovém objemu 26 metrů krychlových. Již neustále cirkuluje voda ohřátá na 26 stupňů, ta se neustále mechanicky a biologicky čistí, dezinfikuje přes ozon a UV lampy. Ohřívá se v zásobníkové nádrži odpadním teplem, poté se přes směšovač kyslíku vrací zpět do odchovných nádrží. Malé jsou určeny k odchovu kůtku, velké pak chovu produkčních ryb. Součástí technologie je krmné zařízení, spojovací potrubí, elektroinstalace a signalizace. Tento vzorový modul z minimální roční produkce 2 až 2,5 tuny vyžaduje plochu kolem 100 metrů čtverečních. Běžná bioplynová stanice s využitím odpadního tepla řádově 500 kW utáhne lehce 4 takovéto moduly, v níž lze vyprodukovat 10 až 12 tun ryby. Zde v naší recirkulaci chováme 7000 kusů sumce velkého a také několik desítek kusů sumečka afrického. Tento sumec je určen k zarybňování sportovních revírů. Může se zde odchovávat nejen násadová ryba, ale také výkrm intenzivní, který dosahuje u sumce velkého za 10 až 12 měsíců 5 kg. Zde může být odchovávány i ohrožené druhy ryb, jako jsou střevle potoční či lipan podhorní, který slouží k záchraně rybích druhů v našich přirozených podmínkách. Uvedenou technologii dodáváme na klíč, včetně projektové dokumentace a zaškolení obsluhy. Investor zajišťuje pouze stavební úpravy, součástí kompletní dodávky je i záložní zdroj energie, neboť při výpadku elektrického proudu by ryba za krátký čas uhynula. Mezní stavy se samozřejmě hlásí pomocí SMS přes GSM modem předem určeným osobám, využívá i kamerový systém. Nedílnou součástí mnoha jednání s potenciálními odběrateli je jednání o ekonomice celé investice. Technologické náklady na tento základní modul nepřesáhnou 2 miliony korun, při pravidelném odbytu produkce je tedy návratnost počítána asi na 6 let. Základní nákladovou položkou tohoto zařízení je teplo. Pokud využíváme teplo z bioplynových stanic, dá se říci, že toto teplo dostáváme zdarma. Celkově produkce kvalitní a čerstvé ryby s využitím bonifikovaného odpadního tepla bioplynových stanic dává tomuto projektu smysluplnost. Kulinářsky atraktivní je jenom ryba čerstvá a druhově zajímavá. A
Takové zadání třeboňská technologie odchovu ryb u bioplynové stanice splňuje dokonale. Navíc kontrolovaný chov ryb, kde se používá vybrané krmivo, zaručuje příznivé, nutriční i chutové vlastnosti masa. Nová technologie má význam nejen pro majitele bioplynových stanic, ale také pro všechny, kdo si rádi dají čerstvou rybu během celého roku. Rybí maso je zdravé a svým způsobem jedinečné. Má vysokou dietetickou hodnotu, velký podíl jednoduchých bílkovin, vysokou hladinu vitaminů, relativně velký obsah minerálních látek a příznivé složení rybího tuku. Ten má důležité místo v prevenci kardiovaskulárních a dalších civilizačních chorob. V porovnání s jinými druhy masa jsou ryby snáze stravitelné. Složení svalových vláken a nízký podíl vaziva umožňuje snadnou a rychlou tepelnou úpravu, což je podmínkou zachování vysoké nutriční hodnoty rybího masa. Také se vám zbíhají sliny nad tou dobrotou? Petrův zdar je v tomto případě zbytečný. Místo k vodě vyražte k nejbližší bioplynové stanici. Tam máte úlovek jistý. Tak dobrou chuť.